tomto případě bychom skutečně tu situaci měli brát velmi vážně a měli bychom tuto situaci prostě nedopouštět. Děkuji. Tak ještě jednou dobré odpoledne, já bych se předřečníkovi k tomu tématu, které nastane rád vyjádřil, protože jako krajský starosta jsem byl právě proti přidělení tohoto daru a seznámím vás o tom, o co vlastně jde. Zhruba před 2 lety pan první náměstek hejtmana, pan Klika, dostal úkol, že má nějakým způsobem tuto věc řešit. Řešilo se to, neřešilo se to, tehdy kontaktoval organizaci Women for Women, což je organizace manželů Tykačových. Je to jakási organizace právě zabývající se těmito sociálními záležitostmi. A ta vyslala v podstatě svůj program obědy dětem, nebo obědy do školy, vzpomínky, neprosím, nechytejte za slovo, kdy od soukromých donátorů získává prostředky a ty dále distribuje přímo do škol, nebo do školních jídelen, kde na základě spolupráce s řediteli škol jsou nízkopříjmovým rodinám přímo hrazeny obědy. To znamená, to dítě samoživitelky, která má například málo peněz a nemůže si dovolit zaplatit obědy těm dětem, tak škola přímo v podstatě zadarmo poskytuje oběd, nikoliv, že by šly nějaké prostředky přes rodiče a tak dále. Pak to utichlo, po 2 letech přišel pan Klika na zastupitelstvo s tím, že navrhuje udělit dar této organizaci ve výši 1 milionu korun. My jsme se ptali, jakým způsobem to je zadministrováno, proč dar, protože zároveň jsme řešili si dar nebo individuální dotaci. Ekonomický odbor Ústeckého kraje nedoporučoval dar. Z logických důvodů dar a dotace je poměrně výrazný rozdíl. A i přesto to bylo předloženo, i přes nesouhlas ekonomického odboru, poskytneme dá. Dobře, ptali jsme se, jestli máme zmapováno, kolik dětí, jaká potřebnost, kam ty peníze půjdou, jak půjdou a tak dále. Nebylo nám odpovězeno. Na dalším zastupitelstvu, které mělo zodpovědět tyto naše dotazy, nám byl předložen stejný materiál s dodatkem, dobře, nedáme milion, ale půl milion. Opět jsme se nedozvěděli nic, ta společnost nám nebyla představena. Žádný další pokrok se v tomto směru nestal. Při každém tom zastupitelstvu jsem si vzal slovo a říkal jsem, že nemám problém s tím takovouto sociální dotaci poskytnout, ale že z mého pohledu udělají přímo veřejné peníze, nikoli prostřednictvím soukromého subjektu, zvláště když nám nebyl představen a jakkoliv odargumentován, proč by to mělo být zrovna prostřednictvím této organizace. A pokud ano, tak ať to jde teda přímo, ať to je přímo z krajského zastupitelstva přímo těch škol nebo těch školních jídelen. Tato diskuse vůbec nebyla připuštěna, naopak jsem byl několikrát častován panem hejtmanem za to, že nám jako zastupitelům seberou obědy, když teda nechceme dětem poskytnout obědy, i když jsem xkrát opakoval, že to není o tom sebrat obědy, ale o tom procesu těch peněz. No a protože z mým vyjádřením vyšlo několik článků, tak mě kontaktovala pracovnice organizace Women for Women, která by napsala e-mail, já jsem jí na ten e-mail odpověděl telefonátem, a de facto jsem se dozvěděl zajímavé informace. Společnost Women for Women se dozvěděla z médií o tom, že kraj navrhuje nějakou dotaci pro jejich organizaci. Protože oni mají dostatek soukromých zdrojů a dotují, doběry již dnes dotují z těch soukromých zdrojů, naposledy, když tady vystoupila kapela Metallica, tak jim dala téměř půl milionu korun a oni v průměru vydají něco kolem 3 milionů právě do těch obědů do škol. Zároveň mi řekla, že by se v podstatě očekávala nějaké jednání o představení uší ze strany kraje ve spolupráci, že by jim stačilo nejenom ty finanční prostředky jsou jedna věc, ale i organizace propojení na ty školy. No. Oni dokážou samostatně fungovat s těma školama a že to z toho se taky nedočkali. Že očekávali a i nabízeli, že odprezentují na zastupitelstvu krajském ten jejich produkt nebo vůbec tuto záležitost. Opět nebyli uspokojeni a pozváni na krajské zastupitelstvo. A poslední informace z jejich strany přímá je ta, že de facto jim nevadí ani ten individuální dotace, byť je pro ně je to problematičtější, ale že se jí samozřejmě nezříkají. Fakt nechápu jednání vedení krajského zastupitelstva, které k tomu přistoupilo, ta koalice tím způsobem, no, máme o jeden hlas víc, co bychom vysvětlovali, prostě to protlačíme a to. Takový způsob se tam zvolil, pak když
v průběhu posledních zastupitelstv měli o jednoho méně, tak pak předkládali opakovaně. Teďko očekávám, že asi to zpětně přijde na přes. Takže není pravdou, že opozice by byla proti této dotaci, nebo aspoň mluvím za sebe, ale byla proti tomu, aby se prostě vzal milion korun z veřejných peněz a poslal se do organizace Women for Women, která pro vaši informaci má nerozdělený zisk 6,5 milionů korun. Technická paní Žíha. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já bych jenom doplnila tady Radku Růžičkovou o tom, že informace o komunitním plánu jsou na stránkách města. Myslím si, že jsou tam dost kvalitně. Já jsem vlastně vedoucí skupiny seniorů komunitního plánování a jakékoliv prezentace jsme tam měli a ti zřizovatelé byli ochotní nám je poskytnout, tak jsou kompletně na internetu. Děkuji a pan Toševčík ještě další odměnění. Já jsem chtěl jenom poděkovat panu náměstkovi za to podrobné vysvětlení, to je naprosto v pořádku. Chybí mi tam pouze jedna jediná věc, a sice jestli někdo z toho krajského zastupitelstva nebo vy jako poslanci krajští se ujmete té pozitivní stránky věci, to znamená uvést to jaksi do života tyhle ty záležitosti. Děkuji. Jsem vám pro Kasalovi, že udržel. Ano, já jsem, když si pustíte záznamy z krajského zastupitelstva, tak můžete ocenit to, že jsem žádal pana prvního náměstka, aby přepracoval návrh tak, aby veřejné peníze šly do veřejných institucí napřímo. Já stejně jako vy, často říkáte, my nemáme ty řídící páky, tak uvidíme, jak se s tím pan Patrika popasuje, nebo jestli až budou kompletně 27 opět takzvaně jalovým předloží a prostě to. Dobrý, díky. A Kasal? Za prvý, tahle organizace má poměrně dobře zapamatovatelný transparentní účet, na který můžeme přispět i my jako osoby. Ale to, co jsem chtěl říct hlavně, já bych chtěl poděkovat panu náměstkovi, že se toho tak ujal a navázalo s tou organizací už nějakou komunikaci. A když tady vidím, jaká na úrovni města panuje shoda mezi opozicí a koalicí a zároveň si myslím, že ten problém s těmi obědy je i v Teplicích, tak by nestálo za úvahu, aby je nakontaktoval pan náměstek Hanza s tím, že bychom jim mohli nějakou formou, která by pomohla pokrýt tu potřebu minimálně na území Teplic oslovit. Myslím si, že by ta velká shoda, jak to tady poslouchá mezi koalicí a opozicí, jim i z prostředku města Teplice formou nikoliv darů, ale dotace, tak aby bylo nějakým způsobem prověřitelné, kam ty peníze směřujou, poskytnout i nějaký zdroje z města Teplic, protože nemusíme potom čekat, jestli na krajské úrovni, kde proto asi vůle není, nebo zřejmě tam je složitější, tak na úrovni města Teplic si myslím, že by to tak složité nebylo a ta shoda by tady byla výrazně větší, mohli bychom přispět výrazně lépe. Já osobně bych se k tomu rád připojil, chtěl bych tady ještě jednou poděkovat panu primátorovi, že si s tím dal takovou práci a ty informace někde vyzískal, tak bych chtěl požádat, aby možno... Až za 3 měsíce. Já už třeba přeskázím. Já musím lékařit. Ale chtěl bych pana městského primátora teda požádat, aby s nimi nevzešel kontakt a nepožádal by je zda, aby prostě tohle dělo neudělat i v rámci Teplic. Děkuji. Je Růžová technická? Já jenom bych na to zareagovala ještě krátce. Naše škole jsou, nebo ředitele našich základních škol jsou v tomhle tom pokrční a už jsme několikrát v radě schvalovali možnost přijetí darů, protože oni s těmi organizacemi komunikují a vlastně tak, jak se vyhodnotí počet těch žáků, které vlastně mají, rodiny mají sociální problémy a nedávají na obědy. Takže už jako tohoto běží. Samozřejmě pan náměstek podnikl už tohleto nějakou plošné kontaktování, organizace k tomu asi řekne, co sám. No ale teď jsem já přihlášený, takže neřekl. Jo, řeknu, tak jo. No já se řeknu stejně to samý. Já zase, když může dát prachy kraj, tak teprve my jsme na druhý místě, že? Aby jsme je dávali, my to až potom.
když má takovou úžasnou nabídku, kdy dává vlastně pětkrát nebo desetkrát tolik, co dávají v jiných krajích, kde taky ta situace je docela složitá. Náš kraj je hrozně, hrozně takový velkorysý. Ale to první je zmonitorování potřeby. A to umíme. A tak by to myslím mělo krajský odbor školství nejdřív zmonitorovat potřeby s naší pomocí, samozřejmě mu to rádi, pro nás to není problém přes porady ředitelů základek nebo těch školních jídel udělat analýzu, z které možná potom vyjde číslo menší, než to na první pohled vypadá. Jo, takže to určitě tím se budeme dál zabývat, ale já jsem se teda úplně vyděsil z toho, co říkal pan doktor, že jste říkal 30 až 30%, že dělá ten oběd. To znamená, že já už jsem měl být za těch 20 let dávno mrtvý, když 20 let. Ale pro děti. Mě vzalo, ale víc se to dětská pamatila. Od malička. Od malička. Já jenom doplním, že z té debaty s tou organizací Mimiformy mi v podstatě vzniklo to, že říkám, na tom prvním místě nejsou ty peníze. Oni potřebují, a to jsem přislíbil, že budeme řešit, potřebují právě tu analýzu a tu komunikaci. To znamená, já jsem přislíbil, že až bude příští setkání ředitelů základních škol, že požádám paní náměstkyně, aby je tam přizvala a aby navázala nějakou tu bližší komunikaci s touto organizací, která má tu možnost nějakým způsobem pomoci. Takže ono to de facto jakoby se zahájilo na té naší úrovni, byť teda díky tomu. Ale ono to běželo i předtím, ale samozřejmě ta organizace pro ní je velkým plusem ta kooperace, nějaká organizovanější, ale ty bilaterální vztahy organizace a škola už běží. Tak, další někdo? Není-li tomu, tak já vám děkuji, přeji těm, kteří mají prázdniny, těm, kteří nemají prázdniny, dovolenou. A příští zasedání 14.9.2018. Pardon, tady ještě paní občanka má nějaký... Já jsem si vás nevšiml, bojte. Rádi se vás. Takže vážené dámy, vážení pánové, mé jméno je Barbora Englišová a přišla jsem za vámi kvůli neúnosné situaci v Jasalské ulici. Už zhruba několik let tam nájemníci domů řeší situaci ze vlastně sociálně nezačlenitelnými lidmi. Já jsem se před 8 lety stěhovala na Tržní náměstí a po 8 letech jsem se odstěhovala z našeho činžovního domu, který vlastní naše rodina, do Jasalské, s tím, že budeme bydlet teda za synem do čtvrti plné zeleně, kde je klid. Musím teda říct, že tomu tak není. Co bych teda k tomu chtěla říct, je, že dennodenně řešíme tuto situaci aktivně. Sepsali jsme petici v celé ulici, tu jsem předevčírem teda odeslala na e-mail pana primátora, ale samozřejmě ji tady i nechám. A chtěla jsem říci, že chápu, že jsou určité věci, které bychom měli brát v potaz. To znamená neomezovat nikoho, neomezovat ničí osobní svobodu. Bohužel situace v té Jaselské je neúnosná, to znamená, denně tam kempuje zhruba 5 až 10 lidí na travnatých prostranstvích před domem, zhruba 100 až 200 metrů od školky, která dennodenně teda chodí. Čtvrt dotkný dětí kouká na lidi, kteří tam kálí, chodí tam na velkou, chodí tam na malou. Mám k tomu veškerou dokumentaci, kterou teda tady také předám. Kromě toho popíjí alkohol, častují děti vulgarizmy, častují nás vulgarizmy, to znamená do toho pár se děti normálních občanů nebo normálních, to je silné slovo, sociálně začlenitelných občanů vůbec neodvažují. A můžu vám říct, že teda pokud dennodenně situaci řešit chceme a nejde to, tak prosím o nějaký návrh vás. Přičemž teda, městská policie nám řekla, že už na ně žádný páky nemají. To znamená, kdykoliv dělají bordel nebo halas do 2 do 3 hodin do rána, tak přijedou, napomenou je, maximálně někde odvezou a za hodinu jsou tam zpátky. Když je přistihnou, jak chodí na velkou do keřů, tak je taky napomenou a odjedou. Jejich kompetenci nic zhruba takhle. V jejich kompetenci není nic, co by mělo nějaký trvalý charakter. Takže my jsme se domlouvali na tom, že by možná nebylo od věci přistoupit k nějaké místní vyhlášce, která by neomazovala běžné občany terapii alkohol na veřejnosti,
ale mohla by se vstáhnout k tomu, že je tam poblíž ta mateřská školka. To znamená, že by možná nebylo o věci řešit to tím, že třeba 500 metrů od té mateřské školky nebo od všech mateřských školek a školy by se nesměl na veřejnosti požívat alkohol. Jako nevidím, jak jinak situaci řešit. Jo. Budu teda ráda za každý nápad nebo návrh ze strany teda města, ale opravdu je tam 24 bytových jednotek, z nich 19 žijí malé děti, naproti je školka a ta situace je tam denodenně. Není to jeden den v týdnu, je to každý den. Teď jsme dosáhli toho, že městská policie teda vyčlenila z hygienické hlídky policisty, kteří každý 2 až 4 hodiny na inkriminované místo chodí. Tady s těmi lidmi teda si povídají, nějakým způsobem je napomenou, oni teda zbalí karimatky, někde i stany a deky, odejdou, oni odjedou a jsou tam do půl hodiny zpátky. A zřejmě, protože se cítí nějakým způsobem dotčeni, tak pak je to ještě horší. Takže třeba zcela veřejně kálejí na lavičku, čůrají na lavičku, jo, vezmou si alkohol, rozbíjí tam lahve. Opravdu ta situace je neúnosná. Takže já bych teda předala tu petici ze všech těch bytů, tu máme podepsanou, nebo spíš prosbu, aby se nějakým způsobem tato situace řešila. Předám teda i flešku, kde je spousta fotografií, že to, co říkám, je realita. A vyzývám vás teda k tomu, jestli byste mohli nějak situace řešit. Děkuji, pane Zastavásí. My bychom rádi tu situaci vyřešili. Úplně vás chápu, my jsme ji řešili už před časem tady s panem kolegou zastupitelem. Také problémy v tom, že v moment, kdy pouze řešíme přestupky těchto osob, tak stále jsme v pokutách a de facto nemáme, nevystáváme žádný další nástroj z hlediska města, městské policie, který by dokázal tyto lidi trvale, já se bych můžeme použít to slovo, myslím, že použil pan Bergman nebo jeho manželka, odsunout někam jinam, protože tito lidé mají stejná práva jako my a pokud někde kálí, pokud někde nadávají, pokud někde dělají přestupek a jsou stále v řádech přestupků, tak v podstatě jediným nástrojem je bloková pokuta, po případě ve správním řízení pokuta a z toho tyto lidé si absolutně nic nedělají, protože v podstatě jsou tímto způsobem nepostiženi. Jediný postih, který by mohl fungovat, tak je de facto trestný čin, ale toho se oni nikdy nedopustí. Vždycky to jsou v podstatě přestupky. Ten režim se tam zintenzivnil. Já jsem požádal ředitele městské policie, aby opravdu řešili všechno, co mají v zákoně dáno. Důrazně, když podruhé jsem ho požádal o spolupráci policie České republiky, protože se tam několikrát stalo to, že přihlásil městské policie si dotyční bezdomovci zavolali mobilem policii České republiky, že jsou napadeni nebo že je s nimi nakládáno správně městskou policií jako nějakým bezpečnostním orgánem. Takže ta situace bohužel je taková, jaká je. Vydáním případní vyhlášky, ať už bude ohraničena okolí školy a škol, se dostáváme pouze k tomu, že pokud oni jim bude prokázáno, že pijí alkohol, tak opět jsme v režimu přestupu. Stejně tak, jako když někde mají veřejné pohoršení nebo dělají nepořádek, stále je to přestupek, to znamená postižitelný pouze finanční formou, ať už ve správním řízení nebo v blokové pokutě. Zároveň tím v podstatě vydáváme jakési omezení pro normální občany, byť teda v nějakém okolí, jak jste řekla, dejme tomu do 500 metrů od školy nebo od školky, kdy i slušný občan může být postižen za to, že si někde dá plechovku piva, nebo že, já nevím, malá Paříž, ta je taky 500 metrů od mateřské školy, že byste tam nemohli dát pivo venku. Takže my jsme de facto vylili takzvaně dítě, vylili vaničku i s dítětem a pokud jsme hlavně ty slušné. Takže ty neslušní, se kterými máme všichni problémy, tak v podstatě si z toho nic nedělají. Jakákoliv vyhláška je pouze řešení přestupků a ty oni nerespektují už dnes. Bohužel neplatí například to, co by mohlo fungovat, a teď mluvím čistě laicky,
dva přestupky, třetí už je trestným činem, ale takový právní nástroj bohužel nemáme a nedokážeme tyto lidi řešit, i když by byly 20 vyhlášek na cokoliv, co se nám u nich nelíbí, tak stále budou tyto vyhlášky porušovat, protože jediný postih je ta pokuta. Já ještě se poprosím ředitele městské policie, ať se k té situaci vyjádří, protože my s tím bojujeme nejenom u vás, ale i v jiných lokalitách, ale ten nástroj není v té vyhlášce, ten nástroj je pouze v pravomoci a v tom, že oni se stále pohybují v rámci přestupku nikoliv trestného činu, který by mohla řešit policie, vazbou, zadržení a tak dále. Takový nástroj městská policie bohužel nemá, i když ta vyhláška, kterou jste třeba navrhovala, vyplatila. Pane, jak mám technická? Ještě paní Kalaště. Ano. Určitě. Já to teda ještě dořeknu, dobrý den, dobré odpoledne. Já bych poprosil taky pana ředitele městské policie. Máme, nebo víme, proč mají nějakou afinitu zrovna policie Jaselská, tam je nějaký park, kde... Oblíbené místo. Já to chápu, ale proč ne... To není jenom tam, samozřejmě. A to je ulice, co bydla v tím paní. A druhý dotaz, ještě my víme, že jsou to občané Teplic? A nebo také ne? No než to je paní to má. A jo, já bych chtěla teda poděkovat za váš projekt. Přesto si teda myslím, že je lepší než dělat nic, je lepší dělat něco. Otázkou je tedy co? Napadá mi, že pokud to nechcete řešit nějakým způsobem formou vyhlášky, tak by možná nebylo od věci vymyslet jiný způsob. Možná by nebyla od věci teda nějaká ubytovna pro sociálně nepřizpůsobivý lidi. Nemyslím tím ubytovna, kde bychom se je snažili začlenit, to je běh na dlouhou trať a s maximálním úsilím, s minimálním výsledkem. Ale možná, že kdybychom zřídili nějakou terénní skupinu, které v zahraničí normálně fungují a kde teda můžu i z vlastní praxe říct, že tam ty úspěchy byly, tak pokud by nějaká terénní skupina, ve které by byly odborníci na danou problematiku, to znamená na alkoholismus, na lidi, kteří se odmítají začlenit do nějakého pracovního procesu a podobně, chodila mezi ně, nějakým způsobem na ně působila, tak je to minimálně otráví. Jo. V případě, že je to otráví, tak většinou tyhle lidi se stahují z lokalit, kde je ta skupina rychle vytipuje. Můžu říct, že jsem v charitativní oblasti pracovala mnoho let v zahraničí a jsou s tím jenom dobré výsledky. Takže pokud je tedy nechceme nějakým způsobem socializovat, což je nereálné, nebo je to nereálné v nějaké větší intenzitě, aby prostě to tak zůstalo, tak by možná nebylo od věci teda na ně působit a působit na ně tak, aby ty lidi si řekli, že jim za to nestojí se někde povalovat v tom parku. Samozřejmě, řeknu lidově, zašijou se třeba někam jinam, ale nebudou se veřejně vysmívat prostě lidem, kteří se snaží slušně žít, pracovat a vydělávat. Nebudou na ně pokřikovat, že žijou z jejich daní. Nebudou na ně pokřikovat vulgarizmy, protože pokud je někdo opravdu tam každou hodinu bude otravovat, tak to vzdají. To nikoho prostě nebaví. Takže já si myslím, že tady nejsem proto, abych říkala teda, co se má dělat, ale že by bylo dobrý najít tu cestu, no. Protože vždycky ta cesta je. Přijde mi, že někdy není jednoduchý najít, ale jde to. Jo, pokud je ta snaha a věřím, že ze strany magistrátu ta snaha bude, tak věřím, že tu cestu najdeme. A ještě bych tady chtěla odpovědět k tomu, i když nejsem ředitel městské policie, proč se stavujou do Jaselské, tak já si myslím, že to tam hodně podporuje. Zanepaný areál Perla, ve kterém teda opravdu se ty existence združují a na těch betonových náspech, které jsou okolo, nepobíhají teda jenom stovky krys, které pozorují z balkónu ve večerních hodinách, ale tam chodí právě oni, že jo, Kálet, Čůrat, je to pro ně ideální lokalita, mají tam tři večerky, kde jim prodají alkohol. Naproti je zanedbaný zarostlý areál Perla. Tak když se budete večer podívat, tak se tam budete bát prostě po tom areálu se projít. A z druhé strany vlastně je jeden blok těch lidí, kteří to tam musíme snášet. Takže když tady mluvíme o právech tady těch občanů, tak mluvíme o těch našich právech.
protože nás je tam také dost, víc než tady těch lidí. A naše práva nikdo nebere, jo. My ze všech stran posloucháme, že oni mají práva a kde mají teda povinnosti. Děkuju. Děkuju, paní Hořičková, technická. Já jenom jsem chtěla zareagovat na vás, jak jste tady zmiňovala to komunitní plánování, tak my máme právě nově vzniklou terénní službu v Teplicích, kterou provádí organizace Květina, kterou samozřejmě bude sociální odbor INDET informovat. Děkuji, já jsem s paní Hřišovou komunikoval mailově, takže mám všechny ty fotografie, které zřejmě jsou pravděpodobně tady na tom USBčku. Můžu vám říct, že je to naprosto šílený. Ale zase paní Hřišové musím říct, že zklamání je vždycky druhou mocně očekávání. Ty možnosti obce, pokud bude panovat atmosféra této společnosti, nejen v této, ale v evropské, kdy němečtí policajti se bojí imigranta, radši utečou, protože se bojí, že je skupina zmlátí. Stejně tak, když jdou dva městský strážníci proti skupině 10 těchto lidí, tak asi moc šancí nemají, leda, že by použili zbraně. My jsme navrhli řešení. To řešení je o něco výš, než jsme my. To řešení bylo, že když páchal opakovaně takovéto přestupky, které máte na těch fotografiích, tak byl vyhoštěn z obce. Ono to vypadalo, že to nevadí, ale ono to vadí. Pak přišly ovšem naše milé ombudsmanky a další milovníci lidských práv a ten zákon zrušili. My opakovaně už půl roku bojujeme pro to, aby se to vrátilo do toho zákona. Protože opravdu to, že zakážeme alkohol jako pod nějakou, ať vám řekne tady pan vedoucí, kolik máme pokut jenom za dopravní přestupky, to jsou desítky milionů, které nejsou vybraný, protože v téhle zemi není vymahatelnost práva, je tady nulová. Není žádná možnost, o které jsem mluvil v Senátu. Obecně nezaplatil z pokutu, nedostaneš stavební povolení, pas, občanský průkaz, to se mohli všichni zbláznit. Přitom v jiných zemích Evropské unie je to běžné, že takhle postupují, takhle tvrdě. U nás ta korektnost nabyla takový rozměrů, že když vidím ty fotky, tak vy máte mnohem menší práva než tyhle lidi, který jsem na těch fotkách viděl. Druhá věc je ovšem, a ta mě trápí ještě víc, že máme sice úžasnou motoristickou policejní hlídku městské policie, která když špatně zastavíte, tak je tam policie v 2 minutách a tady by mohla místo vybírání těchto pokut, že parkování je obecně obrovský problém, tak by měla potom víc času, já možná navrhnu radě, aby se zrušila tato motoristická skupina a věnovala se těmto případům bezdomovců a podobně. Ale přihlášen pan Kasel. Já mám jednu obrovskou pravdu v tom, že pracující člověk, který má mzdu, chodí do práce a nepobírá sociální dávky, je podle mě téměř ten nejméně hájen tadyhle v té zemi, protože samozřejmě je postižitelný za jakýkoliv problém, který udělá, tak vás můžou exekuovat, protože vám mají co, těmhletě bohužel ne. Nicméně jediná reálná činnost tadyhle proti tomu je represe, nic jiného. A ten postih teď nemusí jít ve smyslu trestního, ale možná máme tu hodně poslanců, senátorů jiných. Ten postih efektivní, který účinkuje, je odebrání sociálních dávek. Protože ti lidé, kteří tam tohle dělají, tak obvykle do práce nechodí, protože potom, co tam popíjí a dělají jiné neřesti celou noc do 3 do rána, tak by pravděpodobně ráno v 6 nebo 7 normální lidi stávají jdou do práce, nebyli fit. Takže jediný ten příběh je odebrání těch dávek, nicméně pravda je ta, že k tomu jakoby místní městská policie kompetenci nemá, ale myslím si, že napření našeho úsilí tímhletím směrem by mohlo minimálně ten problém ne vyřešit, ale v podstatě vytlačit někam jinam. A propo vidíme to v jiných městech, vyhlašují v podstatě zóny bez doplatku a zóny bez doplatku a jiného. Ale jako jediným efektivním je v podstatě jakoby připravit je o ty zdroje z těch dávek, které mají. To je můj názor. No já bych chtěl tyhle občany připravit ještě o něco jiného, totiž o ten alkohol. A tady právě si myslím, že je cesta v té obecní vyhlášce. Kdyby byl na některých místech zakázán ten alkohol, respektive jeho konzumace, no tak pak ten strážník jim může tu krabici vína zabavit,
když tam pije nebo nadýchá, je to evidentní, že to porušuje. Tohle by na ně platilo víc než sociální dávky, které je ani moc třeba nezajímají, protože oni tam vystěhují z té vietnamské večerky.